Vítám vás u nového vydání minimagazínu To je Vojo. I tentokrát si pro vás Vojo připravilo spoustu novinek. Pojďme si je představit. V nejdrsnější reality show Survivor Česko a Slovensko musela v minulém týdnu soutěž opustit členka kmene rebelů, Tereza. A s jedním svým členem se v tomto týdnu rozloučil i tým hrdinů. Zároveň se oba kmeny rozrostly hned o dva nové členy. Jak se s novinkami vyrovnali ostatní soutěžící? V minulém díle Ordinace Čestmír Mázl fyzicky napadl manželku Alenu a jeho chování způsobilo celé rodině šok. V dalším díle, který je už teď na Vojo, bohužel dojde k dalšímu podobnému incidentu. Terčem Mázlovy frustrace bude tentokrát Iveta, nová postava, kterou stvární Kateřina Brožová. V medicíně její objev pomáhá zachraňovat životy. Ve válce jich může v jediném okamžiku miliardy zničit. Neuvěřitelný skutečný příběh vědkyně Marie Curie Sklodovské si už teď nenechte na Vojo ujít ve snímku Radioaktivita. Ve světě zábavy Vojo si samozřejmě přijdou na své i nejmenší diváci a pořádné dobrodružství mohou zažít ve snímku Playmobil ve filmu. V něm se dívka Marla vydává na neuvěřitelnou výpravu pestrým a kouzelným světem, aby našla svého mladšího brášku, který byl vtažen do velkého hračkového modelu města. A to je pro dnešek vše. Já se na vás budu těšit opět za týden. To je Vojo.